Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu. Dneska tady mám pokračování Tycoonu našeho Tropicalu a trošku jsem šetřila. Ještě tady mám krásně u sebe, ale šetřila jsem mám krásných skoro 15 000, teda 15 000 mám, jo. Chápeme se. Já teda jdu koupit ten náš tady krásný upgrade a mám polovinu peněz svých našetřených v háji. Tak doufám, že to aspoň k něčemu bylo. Zároveň tady koupím tohle. Jo, lidi, ta loď není moje, je toho jo žuli, takže trošku mi tam zavází, co si budem. 8,5 tisíce potřebuju, ok. Je takový blbý, že já si tady pracně našetřím peníze a koupím dvě věci a už je musím šetřit znova. Na to, jak jsem říkala, že se vydělává fakt hodně peněz, ok, mohla bych možná uhnout tím autíčkem, protože tady tak trochu zavází, tak ty peníze furt jedou, ok, ale, 10 000 vážně? Ok, to budu asi šetřit další půl rok. Teď už toho, sice jo, jde to furt nějak nahoru, nebo relevantně to jde dobře, ale mohlo by to být lepší. Už je to fakt hodně, co potřebuju penízku, takže hold, budu muset zase čekat. Na těch takových nesnáším, to je úplně nejhorší. Trošku vám prozradím, trošku nabonzuju vendu, ale když točí nějaký tycoon, tak vždycky u toho chrápe, když má na něco čekat. Takže já si taky počkám, slibuju, že neusnu a uvidíme, kolik našetřím. Během toho, co šetřím, tak mě Jožula vezl jeho na ostrov, takže takový malý výlet. Myslím si, že s tou lodí tam to nedojedeš, ale okej. Musím říct, jo, pak máme i loď, moje není, že ty ostrovy jsou brutálně daleko od sebe, jako fakt hodně. Samozřejmě bych byla ráda, kdyby to otočil se mnou, jel zpátky ke mně. Nevím, jestli se mi to povede. Trošku jsme se ztratili na tom ostrově, takže jsem tak trochu dala reset svého charakteru. Já si tady vyberu krásných, o, 35 000 hustý, myslím si, že mi to moc dlouho nevydrží. Dám si tady svoji kárku, protože se mi to nechtělo jít pěšky. A jdem dokoupit teda další ty věci. Samozřejmě stále bych chtěla zůstat na této straně. Chtěla bych asi dodělat jako jakože nejdřív tuhletu a pak se pustit vůbec na něco jiného. Takže tady dokoupíme ten tohleto. Ok, čekala jsem, že tady něco jako bude a ne, že tady nic nebude. Dobře. Vezmu si zase menší kapesný. Tady už nic teda nemáme, jestli koukám dobře, takže se pustíme světla. Ok, tak hustý, k čemu mi to je. Ok, tam to nevíte, kolik to stálo, já se totiž nepamatuju. Nevadí, já se dojdu teda pro prachy a zajdem tam svým mým golfovou kárkou a koupíme to. Samozřejmě si vypročet. Ok, to stojí celkem málo. Hustý. Sakra. Ok, tady toho máme zase 3 zadky nakupování, takže si myslím, že mi to asi nevyjde na 2 díly. Jak na to koukám, protože ten ostrov je fakt brutálně obří. No nic, já tady teda koupím věci. Zároveň tady venku koupím věci a budu si muset zase vzít peníze, protože mám jenom 2100. A tady to stojí 10. 10? Jste se zbláznili? To jsem jako charita nebo co? Celkem dobře se mi fakt s tímhletím jezdí. Fakt jako hodně dobře. Koupím aspoň tohle. Ok, věc, která je úplně zbytečná, ale koupím ji. Já si teda vezmu další penízky a potřebuji teda 10 000. Ok, tak aspoň ty už mám. Samozřejmě to koupím a budu se muset znova vrátit, protože už zase na nic jiného nebudu mít. To mi ale nevadí, si myslím.
Jinak, jestli jste to dohráli, tak mi to napište do komentářů, celkem mě to zajímalo a kolik mi toho ještě zbývá, protože si myslím, že toho ještě fakt bude... Jezus, to je rozstavený! Že toho bude ještě hodně, co mi toho zbývá. Já dokoupím teda tamhle tu pravou stranu. Vezmu si penízky, protože nevím, kolik budu potřebovat. 3200, ok. Tak to teda koupíme. A možná mi to přijde, jako kdyby to měl být už konec. Ok, není to konec. Vážně, tam je 60 tisíc. Dobře, 60 tisíc se zbláznili, jako tu tady mám šetřit rok, předtím to bylo půl roku, blbej 10 tisíc, ale tohle už je fakt hodně. Koupím aspoň tohleto a když tak těch 60 tisíc necháme na někdy jindy a vrhneme se na tu další stranu. Protože tohle kupovat fakt nebudu, to je jako fakt brutálně moc. Takže, jdem na druhou stranu. Hezky si tam dotrandíme. Zároveň si vyzvednu penízky v našem tom hlavním hangáru nebo baráku, nebo jak bych to měla nazvat. A vrhnem se na druhou stranu. Doufám, že tam aspoň něco koupíme. Že to tam nebude hned jako až moc. Ok, 10 tisíc. Dobře, to moc teda není. Aby to tam nebylo jako fakt jako přepálený, ty ceny. Byla bych celkem nerada. A tak. 5000, ok, na to mám, jo, tam už to stojí taky hodně. Ale Maki, já chci vyskočit, super. Se zvláznili, ne? Ok, na to nemám. Na to mám. Na to mám taky. Tak jo, nemám. A musím se zpět vracet, takže já budu zase chvilku šetřit. Trošku jenom. A zase uvidíme teda, co všechno koupíme za ty našetřené peníze. Ok, fakt jsem hodně šetřila, mám 82 tisíc, tak doufám, že mi to k něčemu bude. My se hezky vydáme sice, jo, teďka bych už měla na tu loď, ale kašlu na ní, nebudu vyplácávat 60 tisíc jen tak. Takže se jdem vrhnu na Funny Park, ok. Tady to je celkem levný, samozřejmě asi nejdřív začnu sem a pak když tak dokoupím ty dvě věci, co máme tady jakoby vlevo a vpravo, takže jdeme hezky na tohleto. Dokud prostě mám prachy, tak kupuj. kupuju. Zatím jsem koupila, vážně jsem koupila zatím, ok, aspoň konečně něco zábavného, teda pro děti než pro dospělý. Světla. Dobře. Ještě něco tady bude zábavného. Oh, trampolíny, ok, aspoň něco dál. Tři krásné. Funguje to? Ono to fakt funguje hustý. Tak to je hustý. A jdem koupit tamhle za tisícovku, ne za tři. To vypadá tisícovka z dálky. Ok, další, to bude fungovat taky? Ne, tak to nefunguje. Tak to mě zklamali, že tohle nefunguje. To mě zklamali. Jdem koupit dál tamhle to. Oho, ono tam fakt něco chodí, hustý. Oh, tak tohle si jdu taky sklouznout, teda pokud můžu, teda myslím si, že budu vypadat jak blb. Jo, rozmlátím si držku, když to tak řeknu. Je tady ještě něco? Ne, to je fakt všechno. Dobrý, tak aspoň nám zbyly prachy na něco, jakoby na ten zbytek. Což je... Dobře. Co to je? Jo, tam je taky něco. Tak to jdem koupit. Jdem to koupit. Lanovka. A prej pro mě nefunguje. Jo, funguje. Hustý. Vypadá to divně, ale funguje to. Ok. Teda zase. Ne, já chci... Dolů jsem chtěla. Nehadí, tak to teďka Maky neskákej a skočeš tady. Ok, jdem koupit tuhle tu vlevo věc za 10 táců. Co to je jako? Dobře.
Tam si dojedu vozíkem, protože tam na Maky nepojede pěšo, teda nepůjde pěšo, chápeme se. Můžu tady kupovat další věc. Ty vogo, ten ostrov je brutálně velký. Okej, parkoviště. Dobře, to bude zase někam tam vést, dobře. Koupím tady už dokonce nějaký auto, nebo co to je? To bude letiště. Sakra, Maky nemám peníze a musí se vrátit zpátky. Víte, co bude rychlejší? Když se resetnu. To bude rychlejší. Spavnu si tam autíčko a čus a jedu zpátky. Trošku to trvá déle. Vezmu si teda prachy. 36, to je dobrý. To vypadá fakt hustě. Nasedem do drandítka a jedem. Teda trošku. Tyjo, já mít řidičák lidi, tak myslím si, že už mám do týdne ani ne první nehodu. 100% tak do jednoho dne. Jdem teda koupit tohleto. Maky utíkej. Já jdu koupit teda tohle. Stěny, dobře. Dveře. Zlatý, kupujeme zase tohle. Super, já už zase nic nemám. Sakra. Doufám, že půjdu tyhle ty dva prošpěšný, jsem chtěla říct, prospěšný a budu mi vydělávat hodně. 3,7 na to nemám, protože vy jste fakt strašně drahý. Ne, nejsou, jsou jako normální, ale chápete to, vy si našetříte takových prachů a pak. Už na to nemáš, musíš šetřit dál. To vás prostě naštve. A myslím si, že tyhle ty tři, co tam jsou, takže nefungují spolu, nebo nevím, celkem by mě to zajímalo asi, jestli to funguje společně, a nebo ne. Protože myslím si, že bych tam měla mít jako víc peněz, jestli to jako bych funguje všechno dohromady. To asi nezjistím, že na těch třech místech asi nebudu naraz, když to tak řeknem. Ale tyjo lidi, tady to ukončuju, už mám 30 minut natočených a střídám to, bude tam zase málo, jo. Ale zase jsme fakt hodně pokročili, jako fakt hodně, brutálně hodně. A uvidíme, co nás čeká ve třetím dílu, to je hrozný, doufám, že už třetí bude poslední, ale to nevíme. Uvidíme, necháme se překvapit, my se teda uvidíme u dalšího dílu i videjka, takže se mějte krásně a čus.